Takže dobrý den a zdraví vám opět Petr Kriděrek. Dneska vám řekneme pár dobrých vtipků, takže doufám, že budou docela dobré a budou se vám líbit. Takže Kubo, začni. No, ok. Ne, tak já začnu, ano? Ok. Takže to dva cikáni a jeden říká, hej Káňo, říká lokomotiva, hej však to je jednoduché, to je tam, okolo komína.